Cvičím jezdárně Radonice, pokročilé jezdce a zaměřuji se především na bezpečnost jezdců, na správný set jezdců a na pomůcky, které by měli používat, to znamená holeň, set a ruka. A snažím jim předávat své zkušenosti ze sportu, z ježdění a tak dále. To vždycky úplně přehodím. Já to řeknu klidně ještě jednou. Tak ne, ještě pak ho třeba dotáhneme, jo, uvidíme. Tak, uvolni se maličko v zádech, ramena zpátky. Tak, zpevni ještě trošku ty nohy, jo? A pobízet. Tak, vemte si je maličko na otěž. Pobídnout bičíkem, ale hlavně zpevněte ten set, přidejte to stehno, koleno, plítko a pobídněte těma holeněma, jo? Aby jakoby dopředu pěkně vykročili. Tak, Soni, pojď. Přidej holeň, Michale, tak trošku lepší, jo, maličko důraznější ta holeň, ať on opravdu vykročí. Pochválte je.